This is Karti Hatcher Capsicle Games 2019 Winter Edition. Czech Republic, it's very nice, boy. Hrazda a pan Špalek. Tam hrazda. Golden metr. Na druhé straně. Změř se tam, nebudeš mít ty palce, děkuji. Centimetrů. Ty krásko, chlapci. Já se to nechal asi na Andy. Mágo a více. Nehraj si, že jsi jeden z nás, jo, ale jsi se schodil teďko. Kam jdeme na to? Tak jdeme za 10, 7, 5, 4, 3, 2, 1, jedeme. That's the gin. Chce čest, 5 vteřin, Kyle. 2, 1, jdeme na to. 6 zásprůček. Hezký start, pojď. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Pojď, osmička. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, chytáme dumbbell. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, poslední, deset, pokládáme švihadlo. Patnáct. Dvacet. Sedm, osm, devět, deset. A pojď druhý kolo. Jsi na 2 minutách 45 vteřinách. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Raz, dva,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4 minuty. Dvacet. Devět, deset. Pojď, Karla, furt stejně, pojď. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Poslední. Šest. A pojď rovnou, pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Bereme dumbbell, pojď. Tři minuty do konce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jdeme na švihadlo, dvě a půl minuty. Pojď, pojď. Dvacet. Sedm, osm, devět, deset. Dvě minuty, Karla. Pojď, pojď, zkus tam dát ještě to kolo, pojď. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Jdeme rovnou, pojď, pojď, minuta a půl. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, poslední, osm, skvěle, minuta deset, pojď, Kaja, pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, tři čtvrtě minuty, pojď. Dvacet. Šest, sedm, osm, devět, deset. Dvacet vteřin, pojď, Kájo, pojď. Patnáct vteřin, pojď. Raz, dva, tři, čtyři. Pojď ještě, pojď. Pět, poslední. A rovnou, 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 pojď. Pět vteřin, dělej aspoň jeden. Dva, jedna. Kdo dejche, jo, dej se aspoň minutu a půl. Máš max dva pokusy, jo, tady. Zbindě, pojď to zvednout. Zahazuj to, Kájo.
Kajo, 3/4 minuta pryč, jo? Ještě jeden, pojď tvrdě proti němu. Bum, hned hore a pojď. Pojď rovnou, lokty nahoru. Raz. Dva. Pojď. Tři, srovnej, břicho. Trošku asi zásek hlavy, ne? Asi nevěděl, co chceš. Kajo, máš 10 minut, 2 minuty do konce, jeden pokus. Dáme k tomu bůra. Co? Něco to. Tak tam dej to, 77,5, přes 2,5 a tuto černou. Kajo, za minutu musíš jít, jo? Kajo, za půl minuty musíš jít. Máš? Mám. Dvacet vteřin, jo? V klidu, Kajo, v klidu. V klidu, dej si ještě čas. Zahoď. Skvělé. To je ono, střetil a lokty proti, tvrdě nahoru. Raz. Pojď. Dva. Pojď, lokty tam udrž. Tři. Srovnej, střed. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Jedna. And the same on the other side.